Administrátor licence má k dispozici aplikaci Správa kreditů, do které se dostane přes fialovou šipku AI. Najde si licenci na Codexis a zde vidí všechny uživatele a jejich limity. Limity je možné jednotlivě upravovat. Je možné nastavit týdenní, měsíční anebo i roční limit. Tento limit se potom propisuje k jednotlivým uživatelům do aplikace. Tam vidí limit týdenní. Můžete si přidat i další vlastní limity pro určitý okruh vašich uživatelů. Po napsání částek potvrdíte tlačítkem Uložit. Změna se pak provádí buď pro všechny uživatele nebo pro jednotlivé uživatele. Pokud chceme provést pro všechny uživatele, zvolíme Uložit a nastavit všechny na výchozí limit. Vidíme, že všichni uživatelé mají nyní limit nastavený na střední. Když se podíváme do aplikace, změny se projeví ihned. Nastavení konkrétnímu uživateli provedeme tak, že vybereme uživatele a klikneme na Změnit limit. Tam vybereme z jednotlivých přednastavených limitů. Je možné i používání AI uživateli zakázat a rovnou vidí v aplikaci 0 kreditů. Ve správě kreditu si administrátor může kontrolovat také čerpání jednotlivých uživatelů.